Double decker jsem chtěl řídit už od olympiády v Londýně. Tenhle nový autobus vás odveze přímo k jezeru Most a přesně za rok tady bude probíhat olympijský festival. Akce, kde si můžete vyzkoušet skoro 50 sportů, společně zafandíme našim v Paříži a pak je tady skvěle přivítáme. Ale to bude až za rok. Vy se můžete dorazit už teď, protože u jezera Most se sportuje dost. Přesně tady, u jezera Most, přesně za rok. Čau.